Zálohování v Money S3. Nastavení zálohování agendy v Money S3 lze definovat jednoduchým způsobem. Navíc je možné zálohovat také všechny agendy najednou, což využijí zejména účetní společnosti. Tato operace vyžaduje jedinečný přístup k datovým souborům, je tedy potřeba zajistit, aby ostatní uživatelé měli Money S3 vypnuté. Velmi častou chybou je vytvoření záložní kopie z již vadných dat, proto doporučujeme archivovat několik různě starých záložních souborů. Také nikdy neponechávejte jedinou zálohu dat na stejném disku, na kterém máte ostrá data. Při havárii disku přijdete i o zálohu. Doporučujeme vytvářet zálohu na pevném disku z důvodu rychlosti zálohování a následně ji kopírovat na jiná média, externí disk, server, síťové úložiště, flash disky, cloudy a podobně. Kopírování vytvořené zálohy by mělo probíhat pravidelně v určitých logických intervalech. Například doporučujeme uchovávat týdenní zálohu, měsíční, po zpracování DPH, zpracovaných mzdách, případně ukončení účetní závěrky. Nyní si ukážeme náhled karty vytvoření zálohy dat. Půjdeme přes kartu Money, vytvoření zálohy. První volba agenda jsou vaše veškerá účetní data. Včetně připojených dokumentů je volitelně zálohovatelná položka o připojených dokumentech. Pro běžné zálohy doporučujeme volbu vypnout vzhledem k velkému objemu dat připojených dokumentů. Při obnově dat se stávající dokumenty v úložišti nesmažou, dokumenty ze zálohy se pouze přidají. Společná data a připravené seznamy. Společná data obsahují nastavení sloupců, podbarvení řádků a další uživatelská nastavení. Formuláře obsahují veškeré námi dodané formuláře plus vámi upravené formuláře. Možnost zálohovat i indexy. Máte-li pole zaškrtnuté, zálohují se pořízená data i s indexovými soubory. Záložní soubor je větší, zálohování trvá delší dobu, ale významně se zkracuje doba obnovení souborů ze zálohy. Vyzývat po x dnech. Zde nastavujete interval, ve kterém vás program bude automaticky vyzývat k vytvoření záložní kopie při ukončování programu nebo při změně agendy. Pokud zadáte jeden den, program vás bude vyzývat k vytvoření záložní kopie při každém ukončení programu nebo při přepnutí do jiné agendy. Pokud volbu nezatrhnete, program vás k zálohování vůbec nevyzve. Vytvářet zálohy cyklicky. Zálohy můžete vytvářet cyklicky ve vámi stanoveném počtu záloh. To znamená, že program po naplnění tohoto počtu záloh začne přepisovat. Přepsaná je vždy záloha s nejstarším datem. Při nastavení počtu záloh 15 cyklicky budete mít v případě denního zálohování vždy zálohu z posledních 3 týdnů. Číslo příští zálohy. Zde určíte, kterým pořadovým číslem má příští záloha začínat. Po vytvoření první zálohy se číslo příští zálohy automaticky posune. Tato pořadová čísla jsou vždy 3 pro každý druh zálohy. V počtu x míst definuje počet numerických znaků určených pro pořadové číslo zálohy. Jméno souboru zálohy se vytváří zejména definovaného v polích agenda, společná data, respektive formuláře, přidáním pořadového čísla zálohy odděleného znakem podtržítka. Funkci zálohování spustíte tlačítkem Vytvořit záložní kopii. Výhodou funkce zálohování dat poznáte až ve chvíli, kdy dojde například k havárii pevného disku vašeho počítače a vy zjistíte, že záložní kopii máte starou 2 měsíce. Kalendář ukazuje konec měsíce a zítra máte odevzdat přiznání k dani z přidané hodnoty. Proto doporučujeme, zálohujte pravidelně a vždy v takových intervalech, aby vás případná ztráta dat a jejich opětovné pořízení nestálo více než 1 až 2 hodiny práce. Pracujete-li s Money denně, doporučujeme zálohovat minimálně každý den. Toto nastavení se týká pouze jedné agendy, a to té, ve které se momentálně nacházíte. Pokud budete chtít vytvořit zálohu všech agend, je možné využít na plánování opakovaných akcí, které naleznete na kartě Money, možnosti a nastavení, naplánování opakovaných akcí. Naplánování opakovaných akcí vám usnadní a urychlí práci s programem Money S3. Tyto operace můžete provést v době, kdy se s programem nepracuje, tedy přes noc. Takovéto naplánování má význam zejména při větším množství dat, kdy mohou být tyto operace značně časově náročné.
datum a čas spuštění. Zadejte datum a čas, od kterého se mají plánované akce začít v dále zvoleném režimu provádět. Datum ukončení, datum, od kterého již žádné opakované akce nemají být prováděny. Naplánování. Rozhodující pole, ve kterém vybíráte z roletového seznamu, jak často se budou naplánované akce spouštět. Podle tohoto výběru se odvíjejí další vzhledy horní části karty. Zobrazí se další relevantní ovládací prvky, ve kterých můžete upřesnit předchozí výběr. Například zvolíme mi operaci týdně, zobrazí se nám možnost každý první týden a ve který den chceme provést zálohy, například. Po úspěšném dokončení akce ukončit program Money S3, zadržením této volby se po dokončení nastavené akce automaticky ukončí program Money S3. Sekce vytvoření záložní kopie dat. Aktuální agenda. Slouží k vytvoření zálohy pouze aktuální agendy, ve které se momentálně nacházíme. Všechny agendy kromě aktuální, zálohovány budou všechny ostatní agendy. Pokud tedy budete chtít vytvořit zálohu všech agend, zatrhnete jak volbu aktuální agenda, tak všechny agendy kromě aktuální. Včetně připojených dokumentů, zálohování úložiště s připojenými dokumenty. Pro běžné zálohy doporučujeme tento přepínač vypnout kvůli velkému objemu dat pro připojených dokumentů. Při obnově dat se stávající dokumenty v úložišti nemažou, pouze se ze zálohy přidají. Počet záloh. Zde zadáváte, kolik záloh se má současně uchovávat. Pokud například zadáte 5, při vytvoření páté záložní kopie se přepíše první. Číslo příští zálohy. Číslo se automaticky posouvá při tvorbě každé zálohy. V případě nějaké nestandardní situace je možné jej individuálně změnit. Umístění zálohy. Vyberte složku, do které se má záloha vytvořit. Doporučujeme pro automatické zálohování mít vytvořen vlastní soubor nebo vlastní složku, do které budete tyto zálohy ukládat. Tlačítko vyloučené agendy. Zde můžete nastavit, které agendy nebudou podléhat naplánování opakovaných akcí. Agenda, která je zatržena, nebude prováděna.